No, mně se tyhle ty obrazy líbí teda jako hodně. To je jeden, který by vás zaujal něčím nejvíc? Je úplně jasně. Je to tamhle ten obraz žlutý s tím tyrkysovým vnitřkem. A můžeme se k němu přesunout? Můžeme. Mohu se vás zeptat, proč se vám třeba, nebo čím vás zaujala tady ta membrána? Nebo tento obraz? Přitahuje. Vysloveně magnet. Magnet. A největší magnet je tam uprostřed, protože já si teda myslím, že jakoby to reprezentuje tvorbu světa. Že ta, vlastně to je taky úplně vevnitř a vlastně tam pulzují nějaký vlny nebo nějaký kmity, které jdou jakoby na povrch a čím jsou blíž tomu povrchu, tím jsou hrubší. Jo. Kdybych tomu řekl, že to je taková analogie struktur tohleto. Jo, že to prostě funguje úplně podobně, jako vlastně funguje tvorba světa. Jo, a takže je to možná i hodně spojený jakoby s tvořením pro vás všeobecně? To není jenom umělecká tvorba, no tak celý svět je vlastně umělecká tvorba, akorát ten umělec je trošku jiný, jo, než si jako dokážem představit. Ale já bych řekl, že ten princip je tady zobrazený a z toho důvodu mě to velice přitahuje a taky mě to přitahuje barevně. To nevím proč, teda to nemůžu tak jako blíž specifikovat, ale hodně mě přitahuje ta zlatá a ta růžová tam jako uvnitř, no, moc pěkný. No a samozřejmě orámovaný teda tou černou, tak je to elegance, no, je to elegance, ale myslím, že nejvíc je na tom ta analogie struktur, jo, že... Mně ještě napadá, jestli se vám to jakoby asociuje s něčím ve vašem životě. Jakoby říkáte, že tvoření všeobecně, vím, že jste tvůrce taky spousty věcí, tak možná, jestli je to konkrétně s něčím vaším, kdybyste tam mohl dát to svoje trošku? No tak s hudbou by to mohlo. S hudbou. Jo, protože tam vlastně ten prostředek, to je ta prvotní idea. A vlastně ta idea roste a zviditelňuje se, až na tom vnějšku. Vlastně dostává ve fyzickém světě, dostává tvar zvuku, nebo nějaký partitury, prostě, nebo je to tvar, který je uchopitelný a reprodukovatelný. Když to ten vnitřek, ten je krásně neviditelný a tady je to vlastně znázorněný. Takže svým způsobem ten vnitřek je nějaký zdroj, z kterého čerpáte a vlastně teprve tvoříte... Ty konkrétní. Ten vnitřek, tam se ozývá konkrétní. Všechno. To je ta inspirace vlastně. To je to, co člověk poslouchá, ale co vlastně ještě není. A aby to bylo, tak to musí projít tím procesem vlastně tvorby a materializace a na tom vnějšku teprve vznikne to, co je slyšet. Děkuju moc, je to zajímavý, děkuju. Rádo se stalo. To bylo fakt hrozně fajn tohle poslouchat. No, to je vlastně... Tam říkají, teda ten, jakmile jsem sem vstoupil, tak ten obraz vyvolává asociaci. Silnou. Že mě přijde ještě hodně zajímavý, jak vlastně tady je v kontrastu už s tou černou, takže teprve tam může vlastně vyniknout ta struktura. Tak všechno vyniká. Ve našem světě vždycky všechno vyniká jenom proti kontrastu. Bohužel. No, to je pravda. Můžu se ještě zeptat. Vy jste znamení? Vodnář. Jo, tak to bych se trefil. A vy? Já jsem teda. Děkuji.